Dobré odpoledne. Já jsem Mariana Chytilová a dneska odpoledne bych se s vámi chtěla věnovat přístupnosti, bariérám, fyzickému prostoru, lidem, službám, lidským interakcím a neladům. Když se řekne přístupnost, tak si většinou lidi představí tohle. Nevím, jak vy. Ale většinou, když se řekne přístupnost nebo bezbariérovost, tak se lidi představí piktogram člověka na vozíku, přímo toho vozíčkáře, schody, rampu, výtah. Něco, co my, zdraví lidi, děláme pro ty lidi s tím postižením, abychom jim pomohli, abychom tu situaci nějak zlepšili, abychom ten prostor a ty bariéry nějak překonali, nějak napravili. A tím často vznikají takové neslyšitelné, jsem nazvala bariéry. Bariéry, kdy existuje nějaké zařízení, například indukční smyčka, která je tady hezky naznačená piktogramem vedle tlumočníka, která často v některých místech je, ale lidi nevědí, že tam je. A technici nevědí, že tam je. A ani nevědí vlastně, jak by ji zapojili, případně otestovali, takže se tak jakože nepoužívá. Nebo film, který je v češtině, takže otázka, mohl by mít titulky, prosím, je bezpředmětná, protože přece ten film už v češtině je, ne? Jak proč by ještě měl mít titulky? Jako třeba teďkon seriál Bezvědomí, který titulky nemá a pravděpodobně ani mít nebude. Nebo člověk, úředník na přepážce, který říká, no takový ten online předpis, nebo taková ta služba, to tlumočení online, no my jsme o tom nějak slyšeli, ale on to tady nikdo nechtěl. Tak to my jsme ještě teda nevyzkoušeli, já úplně nevím, kdybych to teď přesně měla zmáčknout, ale nikdy to tady jako používáme, ale já tady úplně přesně nevím, jak, pardon. Takovej nelad, malej. Chtěla bych se zeptat neslyšících v sále, a mám pocit, že jenom jeden, ale případně i lidi, dalších lidí se slovojím postižením v tomto sále, jestli mají zkušenost s nějakým takovýmhle neladem, že třeba na místě, kde byla indukční smyčka, někdo nemluvil do mikrofonu, takže vlastně byla napad. Nebo že nějaké místo, kde byla výstava, nebylo dostatečně osvětlené a tak jste si tu výstavu vlastně nemohli užít. Nějaký takovýhle nelad, nějaká takováhle bariéra. Máte někdo podobnou zkušenost? Já jsem úplně neslyšící, takže ty technické věci vlastně moc nevyužívám. Jediné, co využívám, je vlastně online tlumočení a občas se mi třeba stane, že v bance to mají, u doktora, že to mají, a já když tam přijdu, tak se zeptám, jestli bych to mohl využít a oni vlastně neví, jak to vůbec provoznit. Takže ve výsledku ty služby jsou k ničemu a komunikujeme přímo. Děkuju. Někdo další? Potřebujete mikrofon? Já už jsem s indukční smyčkou udělala mnoho zkušeností, ale ve smyslu, že jsem ji nedostal, i když to bylo uvedeno na webu některých kulturních zařízení. Byla jsem i na přednášce třeba v hotelu Continental, kde mají krásnou berlinku s indukční smyčkou, ale žádný technik nevěděl to s tím. V Praze je řada kin, která uvádí indukční smyčku, ale není tam nikdo, kdo by věděl, kam diváka vůbec usadit, jak to zprovoznit, prostě nefungují. A není to jenom kino, nemám zatím vyzkoušené divadlo. Mě by ale zajímalo spíš kino a přednáškové sály, třeba městská knihovna v Praze, to je obrovský konglomerát aktivit, který by mě zajímalý a není to přístupné. A další věc, indukční smyčka, nebo spíše mikrofony, kvalita přenosu přes internet. To není ani indukční smyčka, to všechno není pravda. Děkuji moc krát. Městská knihovna v Praze má informaci o indukční smyčce na svých webových stránkách a vědí, že tam má nějaká sluchátka. Když jsme to naposled řešili kvůli festivalu Jeden cvět, tak nějaká sluchátka byla takový ten audioset pro sledování tlumočeného simultánního překladu. Takže to se to úplně nesetkalo
s tím, k čemu to vlastně mělo sloužit. Každopádně bariéry tvořené nějakým nedostatkem informací o tom, jak nějaké opatření používat, nebo nedostatečně otevřenou myslí, a zažíváme my všichni, nejenom lidi, kteří jsou neslyšící nebo kteří mají sluchové postižení. A za mě si myslím, že to můžeme nazvat jako nějaké neviditelné bariéry, které vznikají, když nás nějaký objekt, nějací lidé, nějaká služba nebo člověk prostě odmítá. Mě dneska třeba odmítl záchod ve vlaku směrem do Brna, prostě to bylo otevřeno, já jsem zabrala a byl zavřený. Zabrala jsem znovu, byl zavřený, bylo mi řečeno, že je otevřený, pán se snažil to otevřít, byl zavřený, já jsem fakt hodně potřebovala na záchod, ale ten záchod mě odmítal dost vehementně. Občas někoho odmítá nouzový východ, když zjistíte, že je zamčený. A nebo parádní bezbariérová toaleta, která je plná smetáků a uklízacích prostředků. Máte někdo pocit, že jste byl odmítnutý třeba překážkami tohoto typu? Na obrázku je série popelnic a kontejnerů na tříděný odpad přímo prostřed přechodu? Nějaký podobný zážitek? Zažili jste dneska někdo z vás exkluzi nebo vyčlenění? Prostě něco nefungovalo? Kdo dneska neměl problém s kreditní kartou? Všichni v pohodě, kreditka funguje. Kdo dneska měl bezproblémové Wi-Fi? Ve vlaku to stálo za prd a tamhle to heslo jsem ještě neskoušela. Kdo dneska stihnul tramvaj? Dobrý. Kdo dneska zakopl o nějaký vyvýšený obrutník nebo nerovnou dlažbu ve městě? Mára, dobře, děkuji. Kdo se dneska vyznal tady v tom prostoru té knihovny a viděl přesně, kam má jít? A kdo se nevyznal v tomhle prostoru a neviděl, kam má jít? Ty nelady, ty bariéry, ty věci, která nám někdy znepřístupňují nějaké místo nebo nějakou službu, nebo nějaký názor, nebo nějakou informaci, jsou hrozně rozlišné. Ale platí pro nás, pro všechny, nejenom pro člověka, který má oficiálně nějakou diagnózu. Takže bariérou může být i to, když se musíte někoho prostě ptát, kudy se máte vydat na záchod, protože to není srozumitelné a zřejmé z toho prostoru. Brutální bariérou je systém na ověřování toho, jestli nejste robot, kapča. Tenhle ten obrázek mi předal můj operátor telefonní. Je na něm takový ten kód, který mám přepsat, abych dokázala, že jsem člověk, a je na něm 9M hvězdička do AL. Nebo se nedokážete dovolat konkrétního člověka, telefonního operátora, a místo toho tam máte chatbot. Vy byste si potřebovali něco říct s člověkem, protože ten chatbot to úplně nechytá. Další bariéra, se kterou se můžeme setkávat všichni. A mě by zajímalo, co jsou skutečně ty bariéry, na které narážíme, pro nás, pro všechny tady. A chtěla bych vás zvednout ze židlí a zapojit vás do takového malého hlasování. Za chvilku bych vám vždycky řekla, jestli je pro vás něco nebo není bariéra, například dneska pro mě. Bariéra je pro mě nepřístupnost záchodků ve vlacích třeba. A pro ty, pro které to bude platit, že to ta bariéra je, vás požádám, aby se tělesně přesunuli svými těly vícem dopředu, kde je něco na způsob, tady je ano, souhlasím, je to pro mě bariéra. Pro ty, pro které to vůbec není bariéra a žádný problém, tak by se přesunuli po tady té lince dozadu, tam, kde stojí Robert. A pro ty, pro které to občas je bariéra a občas je to vlastně v pohodě, ty by mohly zůstat na tady té lince mezi tím extrémem ano a extrémem ne, někde uprostřed. Je pro někoho tady to vysvětlení těch instrukcí nesrozumitelné? Potřebuje to někdo dovysvětlit nebo víte, o co jde? Pro koho je to nesrozumitelné? Tak to zkusíme. Takže čára zde mezi mnou a Robertem. Pohyb volný, respektující vůči ostatním. Zde je totální ano, souhlasím. U Roberta je totální ne, nesouhlasím. A první otázka je, když vyrazím poprvé na nové místo, většinou se dobře orientuji. Pokud souhlasíte, dobře se orientujete na novém místě, tak jsem. Pokud to vůbec nezvládáte, tak kvěša. Počkáme si, až zahlasují všichni. Thank you.
Plus, minus? Já tady stojím ne, protože se dobře orientuji, já jenom chci mít přehled. Dobře. Mockrát. Ano, linie vedle jde taky, aspoň se tam nemusíte mačkat, Ivane, to je v pořádku, děkuju. Další otázka. Z webových stránek města Brna, nebo Filozofické fakulty, nebo knihovny Jiřího Mahena, podle toho, co používáte nejčastěji, se dozvím rychle všechno, co potřebuje. Můžu jít vedle? Pokud souhlasíte, dozvíte se bez problému, co potřebujete, tak u mě. Pokud je to pro vás nesrozumitelné, máte problém tam najít, co potřebujete, tak k věšáku. Saša Zony má důležitou otázku. Mikrofon je zde. Já mám důležitý dotaz. Pokud se nemůžu rozhodnout, kam mám jít. Tak si vymyslí, Sašo, to, co ti naposled nejvíc jako fungovalo. Jestli jsi naposled měl dobrou zkušenost, tak směrem ke mně. Jestli to naposled bylo blbý, dneska, včera, minulý týden, tak směrem k věšákům. A jestli nevíš, tak můžeš být uprostřed jako hromada dalších lidí. Budou další otázky, třeba se posuneš. Další otázka. Bez obtíží se najdu na evakuačním plánu. To znamená, evakuační plán, velký křížek nebo tečka, tady zde jste. A vy nemáte nikdy problém tady tu tečku najít. Vždycky víte, kudy máte unikat. Ano, je dvě. Ano. Ano, je tady u tlumočníka. Už to není u mě, protože já se neumím nacházet. Takže já jdu někam jinam. Super. Ten zadek se plní, dobře. Úředníci většinou ví, jak se mnou komunikovat a jak mi pomoci. Je to na vás teď, jo? Takže je to architektura. A v jakém smyslu ta architektura? Schody, vysoký obrubníky. Schody, obrubníky, čili to je veřejný prostor. Pardon, můžu vás poprosit, když to bude složitý, že byste zkusili mikrofon? Protože myslím, že by někdo mohl používat to nutit. Takže pojmenovali jsme jako první problém architekturu, schody, obrubníky či veřejný prostor. Tak Hraťa to má... Je tady někdo nejviditelnější. Ivana, nebo co by dostáš písmečku? K té architektuře můžu přidat architektuře akustika. V jakém smyslu, jestli to můžete nějak konkretizovat? Třeba nepřehledně. Bariéry, co se týkají komunikace, komunikační bariéry. U té nepřehlednosti možná, že vás napadne ještě něco dalšího. Máme tady první skupinu, stručně jenom říct hlavní bariéry a návrhy řešení. Ano. Jo, tak já si jenom úplně stručně vyjmenuju prostě bariéry, na kterých jsme se shodli. Jim je nepřehlednost informací, kterou myslíme málo informací a vlastně absenci intuitivnosti se v těch informacích vyzna. S čím souvisí teda i špatná struktura informací, je jich třeba dost. Potom absence osvěty vlastně, jak s těmi informacemi nakládat, zastarávání těch informací, neaktuálnost těch dostupných informací. A jako poslední máme nepředpokládání různé specifičnosti uživatelů, což znamená, že třeba se zohlední nějaké specifikum jednoho uživatele, ale už se zapomene na specifikum jiné. Děkuju. A co s tím? A co s tím? Tak. Vezmu papír. My jsme očíslovali nejdřív ty problémy, protože jsme mysleli, že k ním budeme vymýšlet řešení zvlášť. A nakonec jsme se shodli, že... Opačně. Úplně ještě. Že možným řešením by byl funkční tým zodpovídající za
za to, aby se za to nakládání s těmi informacemi a s těmi prostě nedostatky, který by byl informovaný, vyškolený, který by se neustále vlastně nějak vzdělával, byl by angažovaný a komunikoval by jak mezi sebou, tak s uživateli vlastně těch technologií a nástrojů a se specialisty, popřípadně designéry, a byl by ještě, to tady sem patří, byl by kreativní, to je vlastně jakoby naše řešení toho, jak se vyrovnat tomu zastarávání těch informací a jejich zprostředkování. A potom druhý řešení důležitý související s tím taky, že je potřeba nějaká odpovídající legislativa. A to je všechno. Moc vám děkujeme. Děkujeme skupině Běžáků. Propisíme skupinu od pódia. V našem spontánním sběru bariér jsme pojmenovali architektonické, tedy zejména fyzické, a v diskuzi jsme nám běžely hlavou hlavně ty venkovní, exteriérové, ale asi nemáme na mysli jenom ty, akustické, ty, které stavebně nebo prostě akusticky stěžují porozumění zvukovému a zvukovým vlnám a informacím. A nejvíc jsme se asi zastavili u jakýchkoliv bariér komunikačních. Z těch, jako které jsou, myslím si, že v této skupině zřejmé, totiž bariéra v informacích hlasových, tak pro určitou specifickou skupinu, tak jsme taky pojmenovali bariéru, která je velmi obecná, která se týká, myslím si, že někoho, totiž nesrozumitelnost informací, použitá terminologie, použitý styl, předpoklad mluvčího, že ten, kdo ho poslouchá, má nějaké znalosti větší než je třeba obvykle, a tím dochází k mnoha nedorozuměním a tedy bariér. Současně jsme pojmenovali také, že mnoho bariér veš mnohých typů vzniká prostě z pohodlnosti nebo malé vstřícnosti toho, kdo tu informaci nebo kdo tu aktivitu, událost řízí nebo vede. A takže nedotkli jsme se až na výjimky žádných jako konkrétních bariér, které bychom jako začali hned řešit, odstraňovat. Spíše jsme zůstali u takových obecnějších. A dospěli jsme během diskuze snad k tomu, že jako větší edukací a informovaností lidí, kteří bariéry mohou během svého života, během své práce vytvářet, tak vlastně může pomoct tady odstranit edukace, informovanost a také systémová připravenost. To znamená systém, ve kterém pracují, ve kterém ty informace předávají, tak je už v něm nějaké míře nachystáno opatření, které ty bariéry aspoň v nějaké míře zapůjde eliminuje. Děkuji moc. Moc vám děkuju za tady ten vklad, jak to, že jste se byli schopni zvednout a putovat po místnosti, takže jste se bavili s cizími lidmi o tom, co je pro nás bariéra. To často někteří lidé nedělají ani doma se svými protějšky. Pro mě je hrozně důležité, co jste pojmenovali, protože se to často netýkalo někoho s nějakou konkrétní diagnózou. Netýkalo se to někoho, kdo prostě má takovou ztrátu decibelů, takovou sluchovou ztrátu, nebo jezdí na elektrickém nebo mechanickém vozíku, nebo má berle, nebo má slabozrakost takového a takového typu. Myslím, že je hrozně důležité odhlídnout od té konkrétní diagnózy a říct si, že za tu bariéru hrozně často nemůže to postižení, ta diagnóza, ale to prostředí, ve kterém se pohybujeme, jak virtuální, tak fyzický. Bariérou prostě není vozej, když to zjednoduším, bariérou jsou ty schody. A ty schody jsme tam neudělali my s tím vozejkem, nebo my, který tady sedíme. Ale když máme možnost ovlivnit to, jestli tam vzniknou schody, nebo jak ty schody vzniknou a co tam bude dalšího, tak s tím prostorem začínáme něco dělat. My všichni každý den vytváříme bariéry pro někoho jiného, aby mohl dobře konzumovat to, co mu chceme říct. Ať už je to e-mail, status na Facebooku, nebo způsob, jakým s někým mluvíme ve škole, na třídních schůzkách, nebo u doktora.
fousy, žvejkačka, absence titulku, tohle všechno. Proto vám teď chci představit tři případové studie. KEMP, Centrum architektury a městského plánování, tableto, čtenářskou aplikaci a festival Jedenci. Jsou to případové studie ve vší své nedokonalosti, v celém procesu zrodu toho a hledání toho, co přístupnost a přístupný prostředí a přístupná služba je, ale myslím, že se na nich dá plno věcí naučit. Budu stručná, doufám, že se když tak budete ptát, nebo že mi sami mě budete bombardovat tím, co by vlastně šlo udělat jinak. První je tady KEMP. Pražské centrum architektury a městského plánování patří pod IPR, Institut plánování a rozvoje hlavního města Prahy, to znamená bytostně architektonická a urbanistická záležitost, která se snaží komunikovat to, jak by město, hlavní město Praha mělo vypadat, aby v něm bylo dobře, aby se v něm dělalo to, co se všechno v něm má dělat, a snaží se k tomu přilákat veřejnost. Všichni ti architekti, kteří v tom prostředí pracují, všichni ti urbanisti, všichni ti grafici a lidi, kteří dělají výstavy, všichni lidi s tím svým úžasným žargonem a velkou specializací se snaží nějak komunikovat tohle všechno ven veřejnosti, srozumitelně, přístupně. Má to mnoho překážek. Plno z nich je fyzických. Například, když se podíváte na fotku vstupu do KEMPu, popíšu, skleněná stěna, neonový nápis KEMP, zatím další skleněná stěna, chodba, odraz neonového nápisu KEMP. Nedávno do té skleněné stěny někdo narazil, a nebylo to kvůli tomu, že byl nevědomý, ale protože byl prostě opilý. Skleněná stěna může být bariérou pro mnoho z nás. KEMP, kromě toho, že pořádá hromadu výstav, workshopů a přednášek, má taky dost výjimečný prostředí. Má obrovský sál s velkoplošnou projekcí, na kterou začíná promítat při vybraných akcích jednou měsíčně tlumočení do znakového jazyka. Má kavárnu, knihovnu, studovnu, má amfiteátr, ve kterém se promítají filmy, ve kterém je kino. A snaží se ten přístup, ten fyzický přístup, i díky panu Poláčkovi zde, zpřístupnit také tím, že je tam instalována indukční smyčka. Konkrétně teď do dvou sálů. A ten třetí sál bude obhospodařován smyčkou individuální. Ale snaží se nějak pracovat s bezbariérovostí nejenom tím, že tam mají rampu, mimochodem dost strmou, i tak, že tam je indukční smyčka pro lepší poslech pro lidi, kteří mají kochlární implantát nebo sluchadlo. Nicméně s fyzickou přístupností nějakého prostoru souvisí i právě jenom ta schopnost a možnost se dobře orientovat. Víš, jak jsme si povídali o tom, jak to tady funguje v knihovně. To, že my vejdeme do budovy a přirozeně víme, kam máme jít, kde jsou záchody, kde je ten sál, kde máme mít sraz, kde můžeme vrátit knížky, anebo kde je studijní oddělení. Tam se teď snaží vytvořit nějakou mapu, kde bude dobře přehledně sdělený, jaký opatření v KEMPu jsou, kde se nachází, který sály mají tu indukční smyčku, který ne, kde je unikový východ, kde je parkovací stání pro člověka, který přijede v taxíku s vozejkem nebo ve vlastním autě. Je to ve stádu rozpracování, bude to ven v lednu, ale i takováhle hloupost jako navigace, navigační systém a plán, který máte buď k dispozici na webových stránkách, anebo ve fyzické tištění podobě přímo v tom místě, je hrozně velký překonání nějaký bariéry, a nejenom pro člověka na vozíku, nebo pro člověka se sluchovým postižením. Pro nás, pro všechny. KEMP pracuje i na zpřístupňování informací. Na svých webových stránkách budou mít... Zkusím zapointovat. Nezapointuju. Jo. Budou mít sekci přístupnost. Je pro vás malinkatá, ale kontrastní mě by měla být dost. A sekci přístupnost informace o všech těch opatřeních, které KEMP nabízí. A opět, nerozdělený podle toho, který té cílové skupině podle konkrétní diagnózy se to věnuje, ale pro kohokoliv, protože bezbariérový přístup, bezbariérovou toaletu může chtít využít člověk na vozejku, člověk s berlema, táta, který má sebou dítě a potřebuje ho přebalit a potřebuje tam mít dost prostoru, kdokoliv. A bohužel v KEMPu je ten záchod dost daleko. Takhle vyjdete, takhle jdete, jiným prostorem, takhle zahnete, takhle a tady jste. Všechny ostatní záchody jsou tady. Ale teď už aspoň víte, kde je. A mimochodem i zaměstnanci KEMPu teď už ví, kde ten záchod je, protože to předtím nebyla úplně realita. Zároveň na webových stránkách od ledna budou informace nejen v angličtině, ale taky v českém znakovém jazyce.
Na webu bude fyzicky napevno jedno video ve znakovém jazyce. A zbylá videa budou v pluginu v rozšíření DevFriendly, které některé instituce začínají používat. Je to přístupné pouze z vyhledávače Chrome, není to tady dokonalý, ale ona přístupnost nikdy není dokonalá. Takže tady to řešení, budeme mít nějaký video napevno na webových stránkách i nějaký video pro ty, kteří používají plugin k dispozici taky, se rozhodli ten použít a vypadá to takhle. Jsou tam informace jak pro neslyšící, vysloveně to opatření pro neslyšící, které je pro ně zajímavější, tak informace o kempu a informace o přístupných opatření obecně. A protože ty opatření můžou zajímat i jiný lidi, než lidi s nějakým typem postižení, ale prostě širokou veřejnost, tak vznikl tady ten spot, který bude promítaný před každou akcí kempu. Na spotu je Ondřej Cihlář z divadla 105 a Maruška Vasovníková z komunity neslyšících, kteří prostě simultánně společně tandemově vysvětlují, jaká opatření v kempu jsou, od navigace přes baby-friendly místa, přes to, že psi mají prostě misku s vodou u kavárny, že je tam indukční smyčka, že něco je tlumočený a tak dále. Prostě to vysvětlují všem před jakoukoliv akcí, která v kempu je, aby s tím se seznámili vlastně všichni, protože tady ty informace o přístupnosti nikdy nejsou jenom pro člověka s postižením. Myslím si, že kemp je na té své cestě dost jedinečný, protože se prostě řekl, že to začnou hrabat, i když se hrozně často přístupnost vnímá jako něco, co se dá když tak zpětně vyřešit. A oni jsou v situaci, kdy mají krásně upravený sál, který ale moc přístupný není. Jsou v situaci, kdy v jejich dlouhým, obrovským přednáškovém sále, tomhle tom, mají na druhé straně zdi takovou hezkou niku, do které se dávají dát exponáty výstavy. A ta nika je moc vysoko, takže člověk, který je buď dítě, nebo na vozejku, anebo prostě si potřebuje sednout, na to nedošáhne. A s tím teď nic neudělají. S tím se dá něco dělat třeba za 5 let, až se bude předělávat ten stav. Ale už to vědí, už s tím můžou počítat a už o tom můžou informovat, nebo ty materiály můžou mít k dispozici pro někoho jiným způsobem, než se tam musí dosáhnout. Takže pojmenovaná vědomá bariéra nemusí být problém, pokud s ním počítáme, protože dokonalý bezbariérový, totálně přístupný prostor pro každého prostě neexistuje. Další věcí, kterou vám chci představit, je tabletou čtenářská aplikace, která v současné době není aktivní. V současné době už není na App Store, není ani na Google Play, ale já vám ji chci představit, protože kombinuje a symbolizuje nějaký spojený způsob představování informací dětem, který mají obtíže se čtením. Původně byla vytvořená pro děti, které neslyšeli, a postupně se ukázalo, že řešení, které je zamýšlené pro děti, které neslyší, může být hodně zajímavé i pro děti, které mají třeba poruchu pozornosti s hyperaktivitou nebo jsou dyslektici, prostě se jim hůř čte. A když něco neděláte rádi, protože to děláte hůř, máte s tím obtíže, tak to neděláte rádi vlastně tak jako celkově a moc se k tomu nenutíte. Já nevím, komu z vás nejde basket a přitom každý týden prostě ve čtvrtek si zahrát. No, úplně ne, já třeba ne. Takže jsme se snažili s aplikací tableto reagovat na problém, kdy neslyšící děti, a potom jiní děti říkali, mě hlavná je roda, mě se číst nechce, nemám ráda slova, věty, text, protože nemám písmena. Přála bych si čtení ve znakovém jazyce. A knihovny donedávna měly takovou variantu řešení, že třeba nabízet v rámci knižního fondu knížky o sluchovém postižení. Ale ne knížky pro neslyšící děti v jazyce, které je jejich mateřský. Proto vznikla pohádka za Aničkou kolem světa, která jako aplikace byla k dispozici ve dvou režimech. V režimu nalevo čtu si pohádku, kdy jste si jenom v té aplikaci mohli jen tak jako jemně listovat tím příběhem s jednodušším, srozumitelným textem. A nebo druhá verze, čtu si a hraju si, kdy se vám ta aplikace rozjela do varianty, kde jste měli nejenom text, ale i akustickou stopu, video ve znakovém jazyce a animovaný příběh, který měl gamifikační prvky, to znamená, že byl interaktivní a vy jste si mohli projet tou scénou, tou kapitolou až ke konci, museli jste něco dokázat, něco vymyslet, abyste se pročetli až na závěr kapitoly toho příběhu. Myslím, že je důležité zmínit, že aplikace nikdy není řešení. Technologie je naprosto skvělá pro překonávání hrozných množství bariér, ale často je taky vytváří. Ne všichni mají tablet, ne všichni mají tablet s iOSem, ne všichni mají přístup na internet a upřímně dát dítěti do ruky tablet a posadit ho do kauta, čti si a hraj si, je skvělý, ale možná to není úplně dlouhodobě
chytrý. Takže na tu aplikaci nasedávaly i workshopy, mimo jiné tady v knihovně Jiřího Mahena, vedený tandemem slyšícího a neslyšícího lektora ve znakovém i mluveném jazyce. Pro děti, které neslyšeli, ale pro děti, které slyšeli. Ukázalo se, že dát tablet do ruky třem nebo čtyřem dětem ve skupince hrozně hezky funguje, protože spolu interagují a vymýšlejí spolu řešení. Byly k tomu daný pracovní papírové listy, aby se s nima mohli pracovat učitelé ve škole. Zase ne všichni máme tablet, ale máme příběh a potřebujeme si vysvětlit konkrétní slovo, protože jak jste narazili v jedné skupině na tu situaci s jazykem a s nepřístupností jazyka, plno slov je prostě strašně těžký. Ne všichni je rozumíme. Já nevím, jestli třeba gastroenterologii, já jsem to naštěstí donedávna nevěděla, ale jako vím, že to slovo někde zaznělo, ale tak úplně přesně moc nevím. A to můžu slyšet. Děti, které neslyšejí, nemusí vědět, že pejsek je to samý co pes, hafan, pejsáček a ještě znak a ještě vyprostovaný pes v prostový abecedě. A potřebuje vědět, co to znamená cítit stopu. Zvláštní slovní spojení, ne? A kromě toho je tady hrozně moc lidí, kteří mají strach, protože mají dost informací. Komunikovat s člověkem, který neslyší, nebo komunikovat s člověkem, který je jiný, nebo má jiný komunikační kanál, třeba jen protože je cizinec, je obtížný, je výzva a tak to radši často vůbec neřeším. A proto bylo hrozně fajn, že právě třeba knihovníci z knihovny Jiřího Mahena absolvovali workshopy vedený neslyšitým lektorem, jak jednoduše komunikovat pár znaků znakového jazyka, ale taky jak to zvládnout rukama nohama, jak se nebá, jak si využít nějakou kompenzaci, napsat, jak použít mobil, jak se prostě domoci toho, že chci komunikovat a ukázat to tomu těm druhým, protože ta ochota komunikovat a otevřenost té komunikace je výsledku důležitější než počet znaků, který znáte. Kromě té aplikace a kromě tady těch praktických věcí vznikla ideální knížka, protože ona upřímně řečeno číst je skvělý. A to, že se toho někdo bojí, neznamená, že se tomu nemůže dostat a vy můžete pozvat na tu cestu k tomu čtenářství a k té reální fyzický tištěný vydaný knize tady těma postupnýma krokama. A myslím, že na tom se právě hezky ukazuje, jak přístupnost se může řešit na úrovni fyzické přístupnosti toho prostoru nebo toho textu, toho papíru, na úrovni lidský, kdy tam máte lidi, kteří chtějí komunikovat a aspoň mají trošku představu, jak to má být. Na úrovni technologický, tam máte prostě aplikaci a nějaké řešení i služby. A i na úrovni informací, když o tom nějak informujete, takže jsou k dispozici informace nejen v textové formě, ale i ve znaku. Jsou k dispozici informace i akusticky, protože je člověk, který může tu akustický kanál doužít. A připuštění si toho, že prostě všichni neslyšící ovládají znakový jazyk. Velké překvapení. Poslední případová studie, kterou vám chci představit, je Festival Jeden svět. Festival dokumentárních filmů o lidských právech, který se v roce 2017 řekl, kultura, právo na kulturu, právo na účast na veřejném životě je taky lidský právo. Chceme být přístupný, chceme tady to právo zajistit všem a začal na tom pracovat. Na začátku s jedním člověkem, teďkon aktuálně s 5-6 lidmi, z nichž někteří jsou součástí týmu Jednoho světa. A myslím, že se hustě pustil do zpřístupňování jak toho fyzického prostoru festivalu, tak zpřístupňování informací, tak zpřístupňování toho týmu a tak zpřístupňování té služby jako takový. To znamená filmů, debat, diskuzí, ceremoniálu a toho všeho, co s tím souvisí. Tady máte plán. Plán Kina Světozor. Není to úplně nejpřístupnější plán, ale je to plán. A je přístupný na webu, takže když se někdo chce připravit na návštěvu Kina Světozor, tak se může podívat, kde má záchody, kde má kavárnu, kde je schodoles nebo plošina a kde je sál. Bohužel, chybka, není tam vyznačená indukční smyčka. A v tomhle sálu je indukční smyčka, ale není všude. Chcete vidět, kde je? Je ve třetí třetině sálu. Takže když se do toho sálu posadíte a jste v třetí třetině a máte sluchadlo a chcete použít indukční smyčku, tak je to skvělé. A když se posadíte trošku předtím, tak to občas ještě něco zaslednete a vepředu už je to nula. Není tam nic. Takže na jednu stranu super věc, popisujeme, zpřehledňujeme prostor nějaký akce, na druhé straně nedáváme tam všechny informace, musíme to zlepšit. Nicméně, Festival Jeden svět udělal strašně krok k tomu, jak zpřístupňovat informace o festivalu prostřednictvím blind a deaf-friendly webu. Tenhle ten web se vám nemusí líbit.
ale ono to je u grafiky a webu vždycky. Mně ta čárečka připadá taková moc modrá nebo málo modrá. Tohle to je prostě web ve vizuálu festivalu v roce 2019, který má ale pár důležitých věcí. Má tady informace v českém znakovém jazyce na úrovni té jazykové variety. Není to, to jsou informace pro neslyšící. Ne, to je prostě informace v nějakém cizím jazyce, ve znakovém jazyce. Má zároveň informace ve znakovém jazyce ty základní úplně hnedka na první stránce, protože tomu přikládá význam a protože ví, že tohle je pro někoho důležitý. A protože jestli chcete oslovit neslyšící komunitu a přizvat ji, aby se cítila opravdu zvaná a chtěná, tak je dobrý to udělat ve znakovém jazyce a takhle oficiálně. A zároveň tady má informace zase opět o přístupnosti, kde jsou na mikrostránce toho webu všechny informace o přístupných opatření, které můžete během toho festivalu využít. Kromě toho, pardon za ten nepříliš jasný obrázek, ale kromě toho se Festival Jeden svět pustil do anoncování informací o festivalu ve znakovém jazyce taky na sociálních sítích. Na obrázku je screenshot z facebookové skupiny nebo stránky Jeden svět pro neslyšící z videí, který loni udělala neslyšící Mariana Šláňová, která postupně nejenom zvala na konkrétní akce toho festivalu, třeba workshop, jak mluvit o sexu s dětmi, nebo doprovodná akce festivalu, fotbalový trénink i ve znakovém jazyce a tak dále. Ale začala dělat i něco, čemu ona říká truhla. A byly to informace, které představovaly nějaký konkrétní téma, který může být pro neslyšící uživatele znakového jazyka obtížný, protože se třeba o něm špatně nedostatečně učí ve škole. Klimatická změna. Nebo co to znamená homosexuální, heterosexuální, queer, LGBTQ a tak dále. Věci, které plno z nás lidí tak jako trošku zná, ale hezky vysvětlit, tak jak by vám třeba dokázal kámoš, dobrý učitel, nebo, nevím, máma s tátou, nikdy nejde u neslyšících, protože máma s tátou stejným jazykem nemluví a vysvětlovat tohle v cizím jazyce je vždycky trošku obtížnější. Takže třeba velký téma identity, musím se tady někde přeskočit. A tady to není bohužel, a nejsme propojení. Jo, děkuju. Téma identity. Důležitý téma pro celý ten festival, který ve spojení se slyšícíma může být prezentovaný zase úplně jiný, než ve spojení jenom s běžným Čechem z Prahy nebo z Brna, ve 4-minutovém videu. Nemáme zapnutý titulky, ale byli tam. Už to vypnout, prosím, a vrátím tam prezentaci. Vypadá to tak jako trošku možná suchopárně, ale tady ty videa měly mezi 1,5 až 2,5 tisícema shlédnutí, což je na poměr té skupiny, která má asi 300 členů v celku dost. A ukazovaly se tam třeba reakce některých rodičů neslyšících, moc děkujeme, my to vlastně s dětma se na to koukáme doma a povídáme si o tom tématu a konečně máme trošku možnost, jak, protože jsme třeba neznali znakovou zásobu k tomu, neslovní znakovou zásobu, neměli jsme znakovou zásobu k tématu klimatické krize. Tady ty věci, když se najednou dají dokupy, tak působí jako osvěta, zároveň působí trošku jako reklama, děláme ty věci, informujeme ve znakovém jazyce. A nejde jenom o tlumočení, který je hrozně důležitý, nejde ale jenom o tlumočení nějaký akce, třeba slavnostního zahájení pro neslyšící diváky, ale jde i o informování a vysvětlování toho, co jsou lidský práva, proč se může chodit na dokument. Chápu, že to nikoho netankuje, radši jde na fotbalový zápas. A to je běžný. To patří i jako do běžný mainstreamové společnosti, tady ten pocit. Ale když už byste chtěli tam vyrazit, tak můžete, protože máte dostatek informací. Filmy byly titulkovaný a jsou. Filmy jsou titulkovaný jak v klasických českých titulcích, tak v barevných titulcích pro neslyšící a neslýchavý diváky. Diskuze po filmu jsou tlumočený, ne všechny, ale některý. A na webu i v programu je vidět, který to jsou, abyste se nenatěšili zbytečně. A to důležitý, festivalový tým se začal učit znakový jazyk.
Nikdo nemá ambici toho, se ho, no, málo kdo má ambici se ho fakt plnohodnotně naučit za přípravu festivalu, která trvá přibližně 6 měsíců. Ale to, že ty lidi znakují a že ve svém týmu mají neslyšícího kolegu, se kterým se mluví někdy rukama, nohama, někdy těma pár znakama, někdy je tam tlumočník fyzicky, někdy je tam tlumočník v online režimu přes obrazovku, je strašně velká věc, protože najednou ta různorodost toho prostředí a té společnosti, ve kterém žijeme, je hmatatelná a můžete si ji zkusit a začíná vám to bořit to, jak si představujete, že je něco normální a co je potřeba a co potřebujeme všichni k tomu, abychom se cítili dobře v nějaké skupině nebo při práci. To mě vede k poslednímu tématu tady toho dnešního setkání, a to je inkluzivní design. Inkluzivní design lze částečně vypozorovat na těch příkladech, které jsem vám představila před chvilkou, jako design, který se snaží najít víc způsobů, jak si užít nějakou službu, víc způsobů, jak se zapojit, tak, aby to sloužilo všem. Neexistuje nějaký jedno konkrétní dokonalý řešení, který tady jako vymyslíme, uděláme, o co vlastně se od té doby to jako Brno bez bariér může frčit a bude úplně 100% skvělý pro každého. Vždycky se někdo musí trošku překonat. Důležité je vědět, jaký jsou ty body vyčleňování. Co je to, jak jsme si na začátku dneska pojmenovávali, co je to, co je ta bariéra. To je co, co je to, co některé z nás prostě vyčleňuje z toho zážitku, z té zkušenosti, z té přednášky, z té městské hromadné dopravy, z té webové stránky pryč. A nějak na to nasednout. Ano, může to být třeba fakt, že nějaký filmy nemají titulky. Může to být třeba fakt, že video, který dáte na Facebook, nemá titulky. Může to být třeba fakt, že já tady nepopisuju obrázky, když jsem si říkala, že musím. Takže pro člověka, který by byl nevědomý nebo slabozraký a sledoval tady tu přednášku, bych měla říct, na obrazovce je právě teďkon R2D2 zvězdných válek, pomrkává u toho titulek Beeps provokativly. Měla bych popisovat tohle všechno, abych byla opravdu přístupná, nedokázala jsem to. A aspoň si to začínám uvědomovat. Identifikovat ty situační obtíže. Identifikovat to, co může být zdroj těch problémů. Že nemám informaci ve znakovém jazyce dostupnou, dodám ji tedy ve znakovém jazyce a ještě trošku zničím navrch. A najednou to může sloužit, jako právě v případě toho tableta, jak pro skupinu dětí, které jsou neslyšící, tak pro skupinu dětí, které mají třeba ADHD, anebo pro děti, které jsou prostě jenom znuděni všema těma jasnýma, jednoduchýma řešeníma. A tady při tom zvláštním sledování aplikace, kde ještě někdo znakuje, jsou být zapojený s někým, kdo je trošku jiný než oni a komunikují trošku nějak jinak než oni. A začíná jim to štimovat v hlavě a říkat si, možná je to všechno trošku posunutý, možná je to trošku nějak jinak. Rozpoznat ty osobní předsudky. Třetí důležitá věc jako součást inkluzivního designu. Já předpokládám, že neslyšící umí znakový jazyk, ne? A potom je tady hromada lidí, který můžou být nedoslýchaví, nebo jsou neslyšící v totálně slyšícím prostředí a prostě znakový jazyk nepoužívají. Takže je hezky si připustit, že vím, že když někdo neslyší, tak neznamená, že mu dám nějaký psaný text a on si to přečte. Ale potom je tady skupina lidí, která rozhodně neocení to, že máme tlumočenou akci. A proto je skvělý, že tady je přepisovatelka. Nebo že jsou informace rozdané i v psané podobě, nebo že si je v psané podobě můžete stáhnout. Ty osobní předsudky se hrozně dobře rozpoznávají právě tehdy, když máte možnost pracovat na jakýkoliv věci, ať už vlastním osobním úkolu, nebo ve své práci, nebo na nějakém projektu s lidmi, kteří jsou jiný než vy. A nemusí být nutně jiný jenom tím, že mají postižení, můžou být jiný z hrozně moc různých důvodů. Ale třeba to, co mi přijde fakt luxusně na jednom světě, bylo fakt. Že tam byl člověk, který prostě byl neslyšící a řešil cílovou skupinu neslyšících a PR směrem k ním. Že tam byl člověk, který byl nevidomý a slabozraký a řešil proškolování lidí ve vztahu k asistenci a doprovodu lidí se zrakovým postižením nebo přístupnost webu, aby byl blind friendly. Ale že se to teď začíná měnit. A oni už tam nejsou za tady tu cílovou skupinu a začínají prorůstat do toho týmu. Takže moje kolegyně Karo Dolfová, která je na mozaiku, tož není tak důležitý jako fakt, že má vystudovanou na sociologii veřejnou zprávu, je strašně vtipná. Řeší teď PR přístupnosti jednoho světa pro všechny na sociálních sítích. Dělá to skvěle a mimo jiné je na vozejku. Tohle je hrozně důležitý posun. Za čtvrté, nabídnout různé způsoby zapojení. Je hezký, že si všichni můžou podívat v kempu na velký plán Rohanského ostrova, ale je hodně blbý, že je takhle vysoko. Co s tím? My si uvědomujeme, že je to bariéra a rozhodli jsme se z nějakého důvodu dát to takhle vysoko. Víme proč. Ale jsou u něj schůdky. Může na ně vystoupat dítě, který se chce podívat ze zhora. Může se na ně podívat někdo, kdo je menší.
A když se rozhodli udělat velký, vysoký plán, tak ho zároveň můžou dát k dispozici v taktilní podobě nebo aspoň ve velice kvalitní fotografii někomu, kdo si chce sednout vedle, ať už protože prostě si potřebuje sednout na zelenou stoličku nebo protože je na mozaiku, a nebo protože se prostě nechce hrabat na schůdky a podívat se na něj taky. Nabízíme různé možnosti, jak vidět exponát, různé možnosti, jak vidět informaci, různé možnosti, jak zažít tady tu dnešní přednášku. Nabídnout srovnatelný zážitek, uvědomit si, že to, že máme nádherný filmový sál, ale bezbariérový přístup je zezadu, vede přes garáž okolo 4 popelnic a dostanete se tam poté, co poprosíte 3 lidi, aby vám odemkli vchod, není srovnatelný zážitek. K tomuhle je celý hnutí v Americe, jmenuje se I'm not the bad kind of girl, bad door kind of girl, kde je nádherná, hrozně hezky oblečená holka, která má tady tu cedulku, sedí na mozaiku zadního vchodu, zatímco všichni prostě jedou po červeném koberci zepředu, a jeho ona musí jít zezadu. Zapřemýšlete si to, že jako vymyslím, jak lidi dostat do divadla a třeba je vynesu 4 schody, možná není úplně to samý, jako přijet do divadla nezávisle, pozdravit se s kámošema a najet se na to místo, který není zastoupen a není nutně jenom vepředu, ale i někde jinde a užít si divadelní nebo filmový zážitek. Ještě další příklad z Ameriky. My jsme tady hrozně zvyklí na otevřený titulky, titulky promítaný do sálu. Prostě všichni je vidějí. Někomu to připadá trošku prudný, že se tam pořád něco dole hmitá, ale jsme na to zvyklí. Na obrázku je záběr z promítaného filmu v nějakém sále, ve kterém sedí někdo trošku vzadu v tom sále a má před sebou na tyči malinkatou obrazovku na zobrazování skrytých titulků. Ten někdo je americká neslyšící megastar, která o tomhle natvítovala rozhořčeně, že ji už fakt nebaví sledovat dvouhodinový film tím, že neustále přeostřuje z 20 cm, kde má tu krabičku, na 20 metrů, kde je to plátno. Zkuste si takhle sledovat film, po 20 minutách budete dost unavený. Tohle je řešení, které je v Americe úplně běžný, normální a adekvátní, buď tohle nebo speciální brýle, kde ale ten problém zůstává stejný. My úplnou náhodou, trošku nezaslouženě, tady máme jiné řešení, které je mnohem přístupnější, něčím mnohem rovnoprávnější. Řešení pro jednoho rozšířit pro ostatní. Když už tady dělám bezbariérový přístup, tak je super si uvědomit, že ho prostě použije i někdo jiný, než je naše kolegyně na vozejku, na kterou pořád ukazuju, já se omlouvám, ale je tady jediná. Ale třeba táta z kočáru, nebo člověk, který má zavazadlo, nebo člověk, kterýmu se prostě nechce do schodů, nebo člověk, který je cizinec a trošku blbýc vidí a dostat se tam do toho studijního oddělení na Masarykově univerzitě nebo do té Rezijasu. Přes všechny ty schody a obkličky je složitější, než tam přijet bezbariérovým příchodem, přestože vozejk nemá, mám jenom hůl. Uvědomuji si potom, že to, co se týká řešení pro přibližně 1 000 000 lidí, kteří mají v České republice nějakou formu zdravotního postižení, přestože může být velice lehká. Ne všichni, kdo tady máte brýle, se asi cítí i víc zrakově postižení. Ale je tady nějaký 1 000 000 lidí. A když uděláme nějaké opatření, tak ho nemusí používat jenom ten 1 000 000 lidí. Můžou ho používat třeba 4 000 000 lidí, kteří se obecně někdy obtížně s pohybou nebo orientují v prostředí, ať už fyzickým nebo virtuálním. Obrovská masa lidí. Tak proč sakra potom vymýšlíme retroaktivně, jak něco zpřístupnit a neděláme to přístupně od začátku? Je hrozně důležitý si uvědomit, že člověk, ať už má nějaké postižení, velký břicho, protože právě čeká mimino, anebo je prostě starší, anebo prostě nemá svůj den, chce ho ale pořád strávit co nejvíc nezávisle. Že domáhat se pomoci a pořád žádat o pomoc a o radu a o asistenci a o to, aby ho nikdo nikam vynes, je prostě pruda. A že vy sami si někdy rádi s někým pobavíte, ale když můžete, tak si prostě tím obchodňákem projdete sami si vyberete svý ponožky a dosáhnete pro krabici bod, který si chcete zkusit. A proto je ve státech teď velká taková kampaň lidí s vozejkama, který přelepujou starý tradiční pasivní vozíčkáře na ty aktivní, který to mají víc v rukou a který si víc určujou svou vlastní jízdou tím, jak se budou tím dnem a životem posouvat. Pár slov na závěr. Přístupnost nikde není dokonalá. Nikdy. A nikdy není rychle hotová. Ale i tak je to fakt super. A normální člověk neexistuje. Přestože se orientujeme podle nějaký Gaussovy křivky, kde 80% je jakože stejných, tak si představte, že 10 000 amerických pilotů se zprůměrovalo. Na to konto byla vyrobená stíhačka,
a ani jednomu z těch 10 000 amerických plotů úplně nevyhovovala. Protože průměr není funkční řešení. A když si připustíme, že jsme všichni jiný, a když si připustíme, že musíme vymýšlet od začátku trošku různý řešení, aby to nám všem trošku různě pomohlo, protože někdo je prostě vizuální typ a nikdo neslyší, je potřeba vizuální informace, tak se posuneme o velký kus dál. Přístupnost nás totiž učí hledat nový řešení, učí nás myslet inovativně. Když se zamyslíme nad tím, jak něco nového udělat přístupně, tak to neděláme pro někoho, pro toho člověka chudáka na vozíku, který byl tak hustý, že vstal ráno z postele a dokonce pracuje, slyšeli jste to? Ale pro kohokoliv z nás, protože jsme všichni tak hustí, že ráno někde staneme z postele, anebo že někde jsme prostě v loji a chceme se tam přikrýt peřinou a vlastně tam nic jiného nedělat. Proto se vás chci zeptat, kdybychom dokázali, že exkluze, vyčleňování způsobuje fyzickou bolest, že nás reálně bolí, co bychom změnili? Už dneska. Zkuste se prosím dneska večer, cestou odsud, večer v kavárně, v baru, doma v posteli, zamyslet nad tím, co ve své práci nebo při svém studiu nebo při svém běžném konání dělá, co může být bariéru pro někoho jiného. Zkuste třeba večer, až budete dávat obrázek na Facebook, ho popsat. Zkuste, když budete vyrábět video tutoriál, tak se domluvit a s někým tam dát titulky. Zkuste, když pořádáte nějakou akci, tam dát dobře šipky, aby bylo hezky přehledný, kudy se tam má jít, kde jsou záchody. Zkuste, pokud pracujete v kavárnách, se říct, že klimatická krize zvládne pár plastových brček a mít je tam pro lidi, který fakt radši pijou s plastovými brčkama než s kovovými, který mají hroznou příchuť, anebo s těma slaměnými, který se někdy úplně roztočují, jako v jedním jmenovaný pěstní kavárně. Zkuste přemýšlet, jaký to je pro někoho jiného než jste vy, a třeba každý den jednu tu bariéru trošku zrušit. Protože ty bariéry vytváříme všichni, nejenom to město, ten stát, nebo tady ta knihovna, a nebo ten člověk, který má vozejk a sakra má se snažit připůsobit a mít ten vozejk už, ne? Moc vám děkuji za pozornost.